Zdar sportáci. Čau, kivá rodino. Halloween je fuč a kvapem se blíží Vánoce. Nastává čas, na který se všichni tak moc těšíme. Hon na dárky. Dárek pro mámu, dárek pro tátu, dárek pro bratra, dárky pro babičky, dárky pro dědečky. Jde vám z toho hlava kolem? Mně teda jo. Proto jsme pro vás připravili stránku, ve které se i carda vyzná. Máme tady dárky pro muže, pro ženy, pro děti a podle sportu. Tak na co ještě čekáte? Nakupujte z pohodlí domova ve sportobchod.cz, vyhněte se frontám v obchodech a za týden na viděnou. Mně se líbí ropa parapa.